Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým videem, tentokrát ze hry Graveyard Keeper. Vyšlo nové DLC, již v pořadí třetí DLC s názvem Game of Crown. Což je taková variace na známý to seriál Game of Thrones, akorát tady to nebude hra o trůny, ale hra o nějakou babiznu. Uvidíme, jestli tam dostane větší roli čarodějnice z bažiny. Každopádně tohle DLC je dostupné právě teď. Cenově se to pohybuje někde mezi 8 €, je na to nějaká 10% sleva. A co přináší nové DLC? No tak předně je to zhruba 6 až 12 hodin extra herního času. Což, těžko říct, jestli to je hodně nebo málo, uvidíme, jak to bude ve výsledku. Občas tak nějak říkají, že to je tolik hodin a ve výsledku člověku to zabere mnohem méně nebo mnohem víc, záleží asi na každém, jak to hraje. Každopádně novinkou bude taky možnost vlastnit uprchlický tábor a nějak ho dovádět k zisku a prosperitě. Jsou zde nějaké nové mechaniky, co se týče batohů a inventáře zřejmě. Nová jídla, náhrobky, ploty a teleportační svitky. Budeme se muset vypořádat s upírem, který bude terorizovat míru milovnou vesnici. Odhalíme nějaká tajemství záhadných smrtí našeho, nebo záhadné smrti našeho předchůdce, takže konečně se dozvíme možná o tom, co se stalo našemu předchůdci, minulému hrobaři. A najdeme dokonce další hrůzná tajemství našich starých a našich nových přátel. A dokonce se spojíme se soudruhem Oslíkem a zúčastníme se revoluce. Takže to je přesně to, co nás čeká v novém DLC, které naštěstí umožňuje hrát pokračovat v saveu, což by bylo velmi nemilé, kdyby to neumožňovalo. DLC by měl začít u nás doma, kde se objeví nějaká záhadná osoba či co, tak nevím, jak to bude fungovat. Jo, ježišmarja, zpátky u Graveyard Keepera. Je to teda v angličtině. Ano. Je to v angličtině. Já myslím, že my tu... Hele, máme tu nějaký nový věci a do prkínka. Kultista. Počkej, kultista. To už je nový, nebo? Jo, to je starý, všechno. OK, my máme... tohle jsem neměl ještě hotový. To bude muset Mumla zapracovat. Jestli máme všechno hotovo. A nebo to bylo... Ne, my jsme měli všechno hotovo. Tam to musí být nový, ale tohle jsou všechno ještě zakryté technologie. Jediná odkrytá je tahle, ale to jsme, myslím, že měli, ne? Všechno. Nebo možná jen tohle a tohle. Aha, tak možná neměli všechno. Tak nic. No dobrá. Takže tady evidentně se nic neděje, tak já nevím, tak půjdeme dál. Je to bohužel teda bez češtiny. Home Sweet Home. Nemáme v tom češtinu, protože ho, bohužel překladatel samozřejmě není nad člověk a nestihne přeložit hru přes noc. Obzvláště, když je takhle rozsáhlá, co se textu týče. Já zkusím zajít zpátky domů a uvidíme, když tak pak zkusíme zajít do Márnice a podobně na známá místa. Projít to tady. Takže čeština by ještě bohužel neměla být několik dalších týdnů, měsíců. Myslím, že dokonce překládá něco jiného teďka ten překladatel, takže holt, jestli si to chcete užít v češtině, tak budete prostě muset tak nějak asi počkat. Já to zkusím uložit na chvilku. Jsem tak odpočatý. Anoháje, to seš zloděj? Omlouvám se za vyrušení, ale nejsem zloděj. Dobře, a jsi si jistý, že nejsi zloděj? Byl jsi někdy ve vězení? Ano, utekl jsem z vězení před 3 dny. Wow. Skutečný zločinec. Drahý hrobaři, nemohl bych být zlodějem. Jsem markýz. Dobrá, slyšel jsem o smluvních vrazích, přezdívaný baron
Aron něco. To bude zase simultánní překlad tohle, to bude těžký. Poslouchej mě, prosím. Jsem Marký, já Marký z Teodoro junior, spolu se svými přáteli jsme byli odsouzeni inkvizicí ke smrti ohněm. Ale nejsme kacíři. Tohle byla ničí hnusná pomluva. Takže jsme uprchli z vězení. Žel bohu, ne všichni, to je jediný překlad, který znám pro Alas, žel bohu, kteří utekli, se dostali z města. Ti, kteří přežili, se usadili v uprchlickém táboře. Byl jsem donucen přijít k tobě, hrobaři. Potřebujeme zoufale tvou pomoc. Znám ten pohled. Ano, jsme připraveni ti zaplatit. Peníze jsou peníze, prostě peníze točí svět. Ukaž mi svůj tábor a promluvíme si o detailech. Peníze hýbou světem, tak to je ono, peníze hýbou světem. Naši služebníci tajně nám doručili nějaké předměty a jídlo pro prvních pár dnů. Ale potřebujeme mnohem víc, abychom přežili. A nemáme kam jít. Tak proč nelovíte, nezbíráte houby, bobule, zeleninu, nepěstujete zeleninu? Máš pravdu. Ale pochop, prosím, naši situaci. My patříme mezi šlechtu. Nemáme zkušenost ani schopnosti, abychom přežili v takových podmínkách. My známe filozofii, etiketu, rétoriku. Pomůže nám to snad s jídlem a s pitím? Na druhou stranu, prosím, buď si jist, že máme dostatek peněz, abychom ti zaplatili za tvé služby. Jídlo, pití, to nezní příliš složitě. Dobrá, připrav si peníze. Výborně. Je zde ještě taková malá drobnost, kterou by si měl vidět. Inkvizice nás hledá. Což znamená, jestliže o nás někomu řekneš, všichni zemřeme hroznou smrtí. Jasný, je to přísně tajný. A ještě jedna věc. Jeden z mých přátel si tě přeje potkat. Mr. Alaric. Bývalý inkvizitor, který nám pomohl uprchnout. Hrobaři, jaká to čest se s tebou setkat? Pro mě je to taky čest. Mluv hlasitěji. Jeho sluch je už horší. Ale já jsem ještě nic neudělal, abych... Hlasitěji, je skoro hluchý. Abych si zasloužil takový respekt. Ale ano, Teodoro. Mohl bys nás nechat si promluvit soukromně? Jistě, mistře Alariku. Vaše hrozná tajemství, díky bohu, nejsou v mém zájmu. A nyní, co víš o té roli, kterou jsi byl vybrán hrát? Pardon? Co starověký bůh? Co ti řekl starověký bůh, když tě sem přivedl? Dívá se skrz mě. Pěkně mě to zneklidňuje. Nemám vůbec nejmenší ponětí, o čem to sakra mluvíš, ty dětku prašivej. Pohřbívám mrtvoly, provádím služby, kázání, obchodu s lidským masem, bych asi neměl říkat. Nelži mi, hrobaři, vím mnohem víc, než si dokážeš představit. Tak k čemu mě sakra vyslýcháš, mistře Alariku? Chápu. Zapomeň na mé otázky, prosím. Nech mě zde v klidu.
Hele, s tím nemám vůbec žádný problém. Měj se hezky, mistře Alariku. A tenhle chlápek by rozhodně užil na sluchátko. Já myslím, že ani mým sousedům se to nebude líbit. Nevěnuj mu příliš pozornost, Alarik je že sobecký a krutej muž, starý muž. Jako ostatní inkvizitoři. Ale řekl jsi, že tě zachránil, Markýzi. Není to snad důvod, proč být vděčný? Možná. Ale je zde mnoho dalších důvodů, proč nebýt vděčný. Ha, ok, takže máme za sebou úvod. Krásné, krásný to úvod. Snad ten simultánní překlad nebude tak hrozný. Máme zde uprchlický tábor a ještě si s tím můžeme promluvit, ale prvé se tady proskoumáme. Takže evidentně máme stany nějaký. Předpokládám, že budu muset asi vylepšovat ty stany. Já jim budu muset dodávat zřejmě nějaký jídlo taky. Co ty? Si promluvit nechcete? Ok. To je tohle. Open. Sklad. Dobrá. Hele, já mám docela dost jídla. Mě mu bylo zabije, když tam hodím nějaký dorty. Ale rozhodně nepotřebuju toasty s cibulema, čočku a dýňovou polívku. Takže se to ještě neskazilo za ty roky. Tak jim to tam naházíme a uvidíme, co to udělá. Zajímavý, že v tom inventáři to laguje, ta hra. Ale uvidíš. Uvidíme, naházíme. On mi dá určitě úkol, co mám něco dělat. Já si to jenom chci prohlídnout. Tak, postavit. Můžeme postavit novýho uprchlíka. Můžeme postavit? Jo, tady můžeme něco postavit. Ok. New refugee. Potřebujeme postel. The free place. Refugee happiness. Spokojenost uprchlíka. Co je tohle? Sud? Počkej, a tady jsem taky něco mohl, ne? Tady F. Jo, kytku jsem mohl, aha. Ok. Už to bylo dlouho, co jsem hrál Graveyard Keepera. Pojď sem, Alariku, Markýzi. Ráno jsem si promluvil s bývalým služebným mého otce. Mluvil o represích inkvizice. Lidé začínají panikařit. Nikdo neví, pro koho si přijdou. Příště. Atmosféra strachu roste a roste. Přemýšleli o tom prostě, já nevím, opustit město? Jsou příliš vyděšení. Platí příliš vysoké úplatky za výměnu slibů o bezpečí. Ale bezpečí trvá jenom krátkou dobu. Ale ne. Obecně řečeno, není kam utéct. Kromě našeho kempu, možná. Nemůžete přijmout nový uprchlíky? Rád bych pomohl těmto lidem. Opravdu bych rád. Ale tenhle tábor je tak malý. Možná bych mohl postavit další stan. To by bylo skvělé. A taky by to znamenalo, že potřebujeme studnu. Jinak lidé začnou trpět žízní. Nový úkol. Postav studnu. Nový úkol. Postav stan. Jasně. OK. A to stavím asi před pokud. Tady to je. Ej, nekašli na mě. V dnešní době kašlat. OK. Dobrá, to nám rozšířilo naše možnosti. Potřebujeme refugee happiness. What the fuck, jak to získám? Kámen vím. Simple iron parts taky vím. To je easy peasy. To máme. Hele, medík. To vezmu. Tak jo, tak se jde grindovat. Kde je můla? Mumla nebude mít čas. Tohle DLCčko, to budu muset odřít sám. To je hrozný. Kde jsem vůbec? Au, refugee camp zde. Jsme blízko. Výborně. Oni otevřeli tuhle část. Nebo ta byla otevřená? Ta byla otevřená, ale nic tam nebylo, myslím, že jo. Skvělé, skvělé. No, helejte se. Když se na to podíváme na tu mapu, co vám to říká? No, říká mi to, že zde je ještě zakrytá velká část, takže zde bude jedno další DLCčko. Dále jsem se teďka koukal na poslední díl původního hrobaře, nebo základní hrobaře, kde se otevíral ten portál a pak jsme uprchli.
A tady máme naše zombie nemají co dělat, protože je plno. Tak jsem si koukal ten poslední díl a tam mluvil úplně na závěr, se bavili oslík a medík vezmeme. Máme úlu, můžla to všechno postavila tady. Oslík s lepkou, s Gerim. Tak se bavili o tom, že jsme neviděli spoustu věcí, že jo. Loď, město, nebo cestování na lodi, nebo město a taky prostě další věci, které tady ještě nebyly v žádném DLCčku a nebudou ani v tomhle DLCčku. Takže otázka je, jestli to je jenom takový plácání, anebo příslib do budoucna, co bude. Protože co mi tak nějak jako naznačuje, že by to mohl být příslib do budoucna, je to, že se tam bavili i o zombie a zombie DLCčko jsme měli. Co mi naznačuje, že by to nemusel být příslib do budoucna, je to, že se tam bavili o spoustě dalších věcí, které jsme zatím neměli ani neviděli, takže takže tak. No, dobrá. My musíme dojít domů a já musím nějak jako, nevím jak, počkej, neodemklo mi to nějaký technologie nový? Asi ne, co? To by mi to řeklo. Ta hra je zase tak jako v tomhle dobrá, že vám to řekne. Protože nevím, jak získat refugee happiness. To jako, možná jídlem, leda. Že se to promění, možná když jim donesu, anebo studnu, ještě musíme postavit v pořadí, jenže na studnu jsem taky potřeboval, že jo. Jo, jenže já nevím, kolik toho já jsem si nezapamatoval, kolik toho potřebuji. Já hlavně nevím, kde co mám tady, to je další věc, protože naprostou většinu věcí tady už obstarávala Mumla. A všechno řešila ona. Tady máme kameny, no vezmeme jich spoustu, se nestratí. A tady budu cestovat jak dívej, což no, to budu se stříhávat asi. Hele, simple party těch potřebů, taky tady máme tohle, kde máme nějaký včely a med a takovýhle věci. Hele, tady něco je. Dobrá, včely, jasný, motýlek, jasný, kytka, jasný. Med tu ale není, tu plástev, tak ten tam taky dáme, jasný. 34. Med bude, myslím, že vevnitř, asi v baráku. Ještě, jak si zatím vezmeme? Ale nic, to je vedlejší. Trudlo. Jo, víte, co bychom si mohli vzít? Lektvar rychlosti. Yes, to by chybělo. To bude muset Mumla dělat. Jo, ale to já už nemám kam dát. To znamená, že musíme to dát sem. Protože jinam to dát nemůžeme. Tak, výborně. Dobrá, 42, já jsem dělal nějakou tu bohoslužbu, či co. Takže kámen, jo, simple party, hele, vezmeme všechny, proč ne. Kámen, vezmeme všechno, proč ne. A dál nevím, co potřebujeme, takže jsem pěkně to zase seslonil, jak jinak. Ale teďka máme, hele, odkud jdete? Odkud jdou? My to máme kamenolom vlastně, tak možná z kamenolomu jde. A je možný. Dobrá, takže to je tohle z toho. Oh, jo, vlastně oni jsou tu nepřátelé. OK, easy peasy. Máme dort, nažerem se dortu. Já si teď fakt nejsem jistý, jestli tohle bylo otevřeno tady. Ale jo, vlastně bylo dítě tady tahle naše pila, takže to muselo být otevřeno. Světlušky, ty se dají nachytat, že jo? Oh, refugee happiness stoupá. Oh, my ho vyměníme za to. OK, už to chápu nějak. Ne, nechápu, ale dobře. Takže my musíme dosáhnout nějakýho happiness s nima, máme 0,67, abychom mohli postavit. A pak, protože maximální happiness je 3, Jo, to je něco možná jako v té hospodě bylo, když to už taky nepamatuji. Počkejte, já si to vyfotím, to je moderní technologie, my budeme využívat. Jo, akorát bych si mohl vyfotit i nejenom suroviny, ale k čemu jsou. Tak. Tak co je? Funguje to? Si připadám jak... Aha, jsem to vyfotil 5x, ok. Boha. Tak jo,
A to jídlo, hele, jedna celá. OK, to jídlo bude ono. Jo, mizí něco, mizí, výborně. Takže bude muset hodně vařit. Všechny buffy trvají, okay, ale dáme jim tam ty pečený dýně. Já vám myslím, že mám jako jídla dost. Nechcete i pečený netopíří křídílka? To by taky nebylo špatný. Nic, jdeme vařit. Musíme to. A možná půjdeme i prozkoumat. Hele, než uvaříme spoustu věcí, tak rozhodně proběhne nějaká doba. Tím pádem by se tam našetřila ta spokojenost těch uprchlíků a my se pak můžeme ještě podívat třeba do toho, do města, jestli si tam náhodou něco neto. Tak co jí můžeme uvařit, ale co jí můžeme uvařit? Želé, toho máme relativně málo, můžeme šťávu uvařit. Co máme tady? Tady máme nějaký sendvič, maso, ryby nějaký, ale rybaření se moc nedal tady v té hře. Tak, no a spíš tady teda, co můžeme vařit? Houby. Rybí prsty, ryby, na ryby prdíme, ryby to, no já toho tady nemám moc, jako u sebe, dýně tu nemám třeba. Dýňovou polívku uděláme, nebo zelí, máme zelí. Zelí, počkej, takže potřebujeme zelí a potřebujeme dýni, bronzovou aspoň. Ježišmarja, tak bych si to psal taky, ty bláho. Kde máme farmu? Tady už se to blíží ke konci. Počkej, a kde máme jako blíci v tom, tady, že? Tady něco. Je semena samý. Dýně bronzová. Hele, tady je dýně bronzová. Beru tě. Zelí máme vůbec? Wow, máme zelí, ale easy peasy. A co tam ještě bylo? Tady jsou zlatý cibule. To zlatý neberu, zlatý prodávám. Zlatý budu tady prodávat, dělat balíčky. To půjde na prodej. Hnojivo jasný. Čočka. Tak vezmu nějakou čočku bronzovou. Vezmem cibuli, tý mám až. Dobrá, tak jsem toho vzal tolik, že... Hele, on už dodělal. Můžeme udělat ještě nějaký balíčky. Hele, zlatou cibuli můžeme udělat. Tak šup. To jde na prodej, to jde do obchodu, za to budeme mít prachy. Výborný, další zlatou cibuli. Takže budeme bohatý. Vůbec vlastně, kolik já mám peněz? 26, téměř 27 zlatáků. OK. To by šlo asi. Prkna nemám, ježišmanko, to jsou věci. Dobrá, tak to teďka nebudeme řešit. Nemám inventáři místo. Pojďme vařit něco. Můžeme mít... plátky řepy, mrkve, omeletu můžeme udělat dokonce nějakou. Polévku čočky, no tak uděláme čočkou, ne polévku, mísu čočky, tak jo, to je kvalita vlastně jenom, nechci množství, ale ty bláho, to bude na dlouho. Hele, nemáme tady místo? Jasný, no. To nemáme, no. Je, ty bláho, já jsem ty kameny a tyhle nesmysl mohl nechat v tom, že jo. No víte kde. Hele, ty zlatý věci tady jako úplně nepotřebuju, nebo vlastně možná potřebuju. No se z toho dělala... Se z toho dělali ty super duper jídla. Pro úkoly nějaký. Teď by mě ovšem zajímalo, kam já dám, já to dám asi dolů, já to musím dát do sklepa, jak je na tom ta... Okay. Tady nám dělá víno, tady je normálně, tady manufaktura, zombie manufaktura. Naše výzkumné středisko, kde jsou křídla. Křídla, netopíří, halo, kde jste? Tady jste nějaký, bordelně. Jo, a tu víru jsem potřebuju taky nasadit. Dobrá, no jsem zvědavý, jak moc jakoby komplexní síra, kde jsem vzal síru? Jak moc jako komplexně tohle DLCčko bude pojatý ve smyslu, co všechno budete muset a moc dělat? Já mám taky netopíří křídla. Jo, co všechno vám ta, jako, ta hra
tak nějak jako nařídí, abyste dělali. Jo, bude muset zase zpracovávat mrtvoly, nebo vařit jídla, nebo tady jsou nespracované mrtvoly, to je prostě, no, to můžeme zase celý obejít, ale rychlejší to bude asi tudy. Rychlejší to bude tudy. Dobrá. Hele, dvě jo. To nic moc. To budu vařit dlouho tohle, evidentně. Mísa... Polívky dýňový, tak jo. Co ještě máme? Ty kameny máme. Cibule, tolik cibule fakt nepotřebuju jako u sebe. Já jsem chtěl ty jabka tady dát do háje. Počkej, ne tady. To ne, tohle jsem chtěl dát do háje. Zbytečný, aby tady byly čtyři, to sežeru. A hodíme sem... další cibuli. Hodíme sem salát. Ten tady není vůbec. Hodíme sem cibule, co to jde. Těsto tu mám. Ten malý strašně ten... malá truhla zbytečně. To je těsto, to je pastry dough. To je, ne, myslím, že listový těsto, nebo něco takovýho. 7 vody, no. No nic, halejte se. To bude na dlouho. Můžeme se ale podívat, jestli náhodou, jak to pokročilo už. No, jako máme jídlo nějaký s sebou. Otázka, jestli jim tam můžeme dát syrovou dýni, jako syrovou dýni, nebo... Mám tady někde prázdnou truhlu, protože já to jídlo dám sem. Si s tím furt nebudu tady patlat. Nic, postavíme novou truhlu. Jde trunk tady, 4 prkna. Prkna musím dělat, tak. Tak mi naval, naval mi tohle. Dej to sem. Jak to je? Jasný, 72. Jedem. Jo, aha, vlastně já to nemusím přidávat, ono se to bude automaticky. Už jsem to zapomněl úplně. Aspoň budou moc zombíci něco dělat. Tak, výborně, tohle vezmeme, dáme to zpátky. Říkám, vezmeme a dáme to zpátky. Tak, nějaká truhla, kde jsme tyhle věci měli. Tady bylo někde dřevo, nebylo tady někde dřevo? Tady bylo dřevo, výborně. Takže to tam naházej. Jasný, na dvakrát, proč, co, na dvakrát, na třikrát. Ono se to bude brát, myslím, že z toho rovnou, ne, myslím, ale určitě si to bude brát z toho, že jo? Takže můžeme postavit rovnou truhlu někam. Erkem se to otáčí. Hele, se můžeme postavit truhlu, tady se už nic jiného nevejde. A nebo sem ještě jednu. A to je daleko zase. No, to je všechno daleko už. Tady je blíž. OK, tak to hodíme sem. Tak jo. Tady potřebuji prostě mít nějaký jídlo. Tak ale stav. Ty kráso, tak to bude hodně na truhla. Jestli nebudu moc chodit z té druhé strany. Jo, já tady neprojdu, do prčic, no tak to jsme pěkně. Oh, OK, projdu tu ryba? Projdu, dobrý. A můžu se tady podívat? Můžu se tady podívat, výborně. Hele, dýně, nazdár, nazdár, nazdár. To jsem chtěl sežrát. Cibule, jasný, polívku máme, dobrý. Já jsem se chtěl podívat, jestli nemám nějaký hotový. A tak já udělám... Počkej, můžu, co můžu udělat ručně? Tak, nečekat jak idiot na to pečení a uděláme ručně, co? Sandwich, fuck. To nic není. Oh, tohle, co to je? Jsou... něco jednoduchýho. Berry juice, ale potřebuji na dort. Ryby, na ryby ti prdím. Jo, tady se dělala ta večeře. Stejně já už budu mít určitě to hotovo. Maso? Tak uděláme maso. Já to musím zase opíct, ale... Nic, pojďme se tam podívat, já myslím, že to už bude stačit. Hele, zelená polívka, super. Já myslím, že to bude stačit víceméně už, to proběhlo docela dost času. Tam jsme potřebovali látku a ty klacky, že jo, nějaký ještě tam byly potřeba, ale já to nepostavím všechno naráz. To je naprosto jasný. 4 klacky, 2 látky. Mám tyhle věci?
abychom se připravili. Klacky určitě, to je easy peasy, to tady máme, jasný, to je, není problém. Proč to dávám takhle, takhle. Tak. A látky ale, ty budou někde dole. Tady byly taky vzácnější věci. Zácný ano, ale jiný. Hele, síru já jí dám sem, protože nevím, kam patří. Tady jsou, čtyř látky. Nebo hedvábí. Kurník. Dobrá, to bychom měli teda. Čo je ten recept alchymistický tady? Co to je zač? Use. Vytvoř zlatý elixír. OK. Digestion potion. Jídlo mi dává více energie. Balsamic solution. White, bílá barva. Dobrá. Jo, toho jsem chtěl sežrát. Jasně, use. Tak. Ještě zatím, co trvá náš elixír rychlosti, který jsem tak hezky vyplýtval, tak se budeme v rychlosti podívat na... netopíry. Double kill. Triple kill. Quadruple kill. OK, dobrá. S 1,67. Tak to bude chvilku trvat. A oni už nemají asi jídlo, že jo? Nemají jídlo. Oni si sbírají sami, fakt, že jo? Oni si fakt sbírají sami. Hele, ale tady máte lepší jídlo. Tak. Efekt. Minus zdraví. Hele, a co když jim to vezmu? Protože to je tak čajze, víte co? To není jako dobrý, aby to jedli. Jeden nespokojený. Jeden. OK. To je mi předplatný. Já potřebuju novýho uprchlíka, potřebuju dva, na to potřebuju... Free place, residential tent, na to potřebuji taky dva, okej, tu můžeme. Jo, dva jsou na to potřeba. Ta studna by byla možná asi lepší ze začátku. Hele, co když jim musím nosit vodu? Vodu jim možná musím nosit. 1,94. A bude to poroste, když jim budu nosit dobrý jídlo. No jasně, že si to hnedka vzali ty šulíni. Ale víte co, tady máte, co to je, co tomu má upekla? Hroznový koláč. Žerte se. Schválně, uvidíme si to v rychlosti, ježiš, to bude zase dlouhá epizoda. Jak jsem zvyklý teďka jdou streamovat, tak půl hodina hraní je nic. Pokud to nemá dvě hodiny, tak... Takže půlhodinový díl je strašně málo, ale víc toho asi nepůjde udělat. Takže jo, pro dnešek to bude všechno. Rozjeli jsme nové DLC. Oni ho otevřeli za nás, ale začínáme tady fungovat v novém uprchlickém táboře, který hostí šlechtu městskou, kterou vyhrala inkvizice a s Markýzem tady jsme uzavřeli dohodu, že já jim to pomůžu tady zvětšit a naplnit dalšími uprchlíky, kteří jsou uvězněni ve městě a on mi za to dá nějaký dobrý peníz, no. A mezi tím uvidíme, co je tohle to třeba. Mezi tím uvidíme, co to všechno jako skrývá tohle DLCčko. Každopádně pro dnešek je to všechno, takže se mějte moc krásně. Užijte si, to je normálně, mějte si moc krásně. Užijte si zbytek večera, jo. To je stream. Já už nevím, jak jsem končil video ani. 2-0, ale na to si musíte počkat do příštího videa, takže se mějte krásně, já vám děkuju moc za sledování tohohle videa a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.